Ahoj, vítám všechny u mého dalšího videa. Teď jsem se rozhodl natočit další video na kolo. Je to dětské kolo Beanie, je to nejlehčí kolo na trhu, ty kola jsou fakt dobrý. Já jsem kupoval tohle kolo teda z druhé ruky, ale je v tak bezvadném stavu, že jsem rád, že jsem ho pořídil. Já vám řeknu nějaký teďka trošku k tomu specifikace, abyste věděli. Tak velikost rámu to má 10, takže velikost toho rámu je vlastně 10. To si jenom počítá ten rám. Jo? Velikost kol je 20, takže průměr kola je 20. Váha je teda 6,9 kg, což je super. Kdo má třeba větší dítě a drobnější a to dítě třeba nemá takovou sílu, aby uneslo nějaký těžší kolo, tak tady ty Beanie jsou prostě pecka na to. Jo, jsou to fakt lehoučký kola a ty děti si s tím poradí. Pro výšku dítěte je to 105 až 125 cm. Moje dcerka má nějakých 110 cm zhruba, 17 kg má. Jo, takže je to úplně v pohodě, akorát ona je drobná, takže proto jsem volil tuhle značku. Rám je vyroben z hliníku 6061, je 3x jsou slabované ty trubky, z kterého jsou svařený. A vlastně přiházka je tam od firmy Microshift 1x7. A ten Microshift to já mám vlastně na svým kole z Decathlonu na Rock Rideru a ten Microshift je dobrý. Kdo sleduje nějak trochu z cyklistiku, tak to doporučuje Trey Hunter, který na to dělal taky nějaký video na ten Microshift, na tu vyloženě značku. Budeme se na to kolo podívat trošku zblízka. Co je super teda u tohohle kola je páčková přehazka, jo, která vlastně, jo, tak, a pak vlastně přehodíte dolů. Děti se s tím velice jednoduše naučijou. Jo, má to vlastně tady ukazatel, jak je zhruba, nebo kde je přehozeno. Dají se štelovat řídítka, tady se povolí 2 šrouby a můžete krásně seštelovat. Má to klasicky povdený a klasicky špalky na brždění, to jsou obyčejný, ale dětem to úplně bohatě stačí. Jo, je super, že vlastně mají tady to ozdobené kolečko takhle aspoň zadělaný do plastu, což je pecka. Pak je vlastně tady ta krycí taková látka, aby se vlastně, když to tak, aby se to neobouchalo. Co ještě super je teda to, že jo, vlastně ta přeházka, to jsem říkal, to je ten Microshift. Jo, a opravdu to kolo je lehoučky, to uzvednete jako fakt jednou rukou. Jo, nějakých 6-9 kg, 7 kg. Je super. Jo, šlapky jsou na tom teda plastový, ale jsou teda docela bytelný a jsou tady takovýhle 4 teda železný kolíky, ale to je to, aby prostě tam těm dětem z toho ta noha nesklouzávala. Což si myslím, že je docela dobrý a chytrý nápad. Není to nic ostrýho, že by se to dítě o to nějak poranilo, nebo to, jo, to se vůbec nebojte, že by se nějak mělo to dítě poranit. Sedlovka je tvarovaná, je měkoučká, není žádná tvrdá, jo, a nežte se na tom sedí dobře. Kola jsou normálně, no, jsem chtěl říct duše, no, tak všechny kola mají duši, že? Takže nic jako extra jsem neřekl. Jo, takže kdo uvažuje teda jako o koupi nějakého fakt lehoučkého kola a třeba se dívá na značku Beanie, tak určitě jo. Koupit z druhé ruky je taky fajn, záleží v jakým to kolo v stavu je. A za co to koupíte, tak obrovská výhoda těchto kol, za co to koupíte, za to prodáte. Ty kola se furt stejně pohybují cenově z druhé ruky, jo. Takže třeba řeknu, koupíte ho za 9, prodáte ho za 9, koupíte ho za 6, prodáte ho za 6, jo. Furt ta cena je tam stejná, ta se moc jako nemění. Jo, za co ho koupíte, za toho zase za 2 roky, za rok prodáte. Nový stojí nějakých 11 000. Díval jsem se, že už tam mají přiházku od Shimana, od Altusu. Jo, ale to je jedno, to děti to neřeší. Jo. Takže kdo uvažuje o nějakým lehoučkým kole, tak Beanie 020 určitě doporučuji. Tak jo, mějte se.